Hezký den, dámy a pánové, dnes je úterý 26. května, mikrofon vás za společnost XT Broker zdraví Jaroslav Brichta. Máme za sebou docela klidnou seanci, takže dnes asi budu poměrně stručný, protože včera se neobchodovalo kvůli svátku ve Spojených státech a v Británii. Evropa otevřela, tam, jak sami vidíte, ty zisky byly docela zajímavé, indexy nám rostly o více než 2%. A protože se neobchodovalo na těch amerických burzách, tak americké futures včera byly otevřeny, takže se můžeme podívat třeba do naší platformy Xstation, kde ty futures máme a vidíme, že včera v Americe ty futures docela pěkně rostly. Ten zisk byl nějakých, kolik to máme, tady nějakých 1,3% a vlastně v růstu pokračujeme také během dnešního rána, takže od toho řekněme pátečního close už jsme dnes ráno nějaký 1,79% a v plusu, když se podíváme na ty futures aktuálně ve Spojených státech, tak rosteme o těch 1,6-1,7%, takže docela úspěšná seance, i když je potřeba říci, že to obchodování včera probíhalo právě kvůli tomu svátku ve státech a v Británii na spíše podprůměrných objemech, ale zase tak mnoho nových věcí se během té včerejší seance neudálo. Dá se říct, že ty indexy rostly navzdory tomu zvyšujícímu se napětí mezi USA a Čínou, o kterém jsem se tady bavil už na tom včerejším ranním komentáři. Samozřejmě k tomu růstu částečně asi přispívají, nebo nejvíce asi přispívají určité naděje z toho, že pokračuje to otevírání jednotlivých ekonomik. Jestli ten ekonomický dopad koronaviru ještě bude nějakým způsobem dramaticky narůstat v budoucnu, to samozřejmě teprve uvidíme, ale ten optimismus ohledně otevírání ekonomiky je na těch burzách docela patrný. Já mám v podstatě za včerejšek jenom dvě věci, o kterých jsem se chtěl bavit, a to je velmi ve stručnosti. Co se těch americko-čínských vztahů týká, tak včera Čína znovu kritizovala to rozhodnutí Spojených států uvalit sankce na těch 33 čínských společností, to, co jsem tady uváděl včera. Každopádně zatím však zavedení vlastních protiopatření nijak nereagovala a nekomentovala, takže zatím je to spíše z jedné strany, z té americké strany. Čína zatím vyčkává, ale samozřejmě dá se očekávat, že pokud ten tlak Ameriky bude narůstat, tak i Čína bude nějaké protiopatření volit. No a potom jedna korporátní záležitost, německá vláda a Lufthansa informovali, že jsou principiálně dohodnuty na podmínkách bailoutu. Ten by měl dosahovat nějakých 9,8 miliard dolarů a jeho součástí by měla být kombinace půjček a přímého vstupu německé vlády do letecké společnosti s tím, že se oni ještě musí vyjasnit pár podmínek, z jakých okolností by případně vláda ten svůj podíl prodala a tak dále, ale protože principiálně tam ta dohoda je, takže ten bailout s největší pravděpodobností bude. No a pak jenom tady mám takové 4-5 zajímavostí. ECBčka včera uvedla, že mohou mít evropské banky problém s dodatečným navýšením kapitálu od soukromých investorů poté, co byly banky Evropě požádány o to, aby nevypláceli dividendy. Vtip je v tom, že je o to požádala samotná Evropská centrální banka, takže tomuhle říkám kouzlo unintended consequences, kdy prostě to rozhodnutí ECB víceméně zhoršuje případný výhled pro nějaké navyšování kapitálu. A případně to navyšování kapitálu by museli dělat vlády, pokud by bylo zapotřebí. Dnes jinak znovu otevírá parket na New Yorkské Stock Exchange, bude se tam pohybovat ale asi jen čtvrtina obchodníků, takže taková zajímavost. Potom hongkongská vláda, která je samozřejmě nastrčená Čínou, tak podporuje čínský návrh na zákon o národní bezpečnosti. V městě tedy dál začínají sílit protesty a velmi pravděpodobně o tomto tématu v těch nadcházejících dnech ještě hodně uslyšíme. No a taky jedna ještě taková smutná záležitost Hertz, což je ta společnost, o které jsme se tady dříve taky bavili, tak kterou jste se mě hodně ptali, která v podstatě provozuje ty automobily na letištích, pronájmy a tak dále turistům, tak včera vyhlásila bankrot. Jedná se zatím o největší korporátní oběť koronaviru, dá se říci. A to je víceméně všechno, co jsem tady měl připravené. Ještě vidím tady jednu poznámku. Prodej videoher v dubnu vzrostl 83%, takže herní průmysl, jeden z těch průmyslů, který hodně těží z té aktuální situace.
Samozřejmě. Takže toliko asi k tomu včerejšku. Když se budeme bavit o tom aktuálním sentimentu, tak jak jsem říkal, ten je zatím, řekl bych, možná až překvapivě v pozitivní, překvapivě v pohodě. VIX po včerejšku vám žádné velké změny nenastaly. Když se podíváme na S&P 500, respektive, vlastně musíme se podívat na ty futures, tak jedeme zase trošku výše po tom včerejšku. V podstatě dá se ale říci, že v těch posledních pár týdnech pokračuje konsolidace v nějakém bočním trendu. Teď se trošku dostáváme na nějaké zase nové maxima tady téhle té korekce, ale stále se pohybujeme někde v polovině. Polovině těch ztrát, které vlastně nabral index díky koronaviru v průběhu února a března. Takže uvidíme, jaký bude ten další vývoj v nadcházejících dnech. Jak už jsem říkal včera, tento týden nebude nějak extra bohatý na nové fundamenty, takže to bude spíše o těch politických zprávách Amerika, Čína a tak dále a tak dále. Pohled na Forex po včerejšku, nic úplně extrémně zajímavého. Jak jsem říkal, ty objemy byly docela nízké kvůli svátku, takže eurodolar v podstatě stabilní, tam žádná velká změna, libradolar lehce nám rostl hlavně dnes ráno, ale taky změna naprosto minimální, 1,22 aktuálně. Japonec, když se podíváme, tak ten včera stabilní, dnes ráno mírně rostl nějakých 107,80 a zase říct, že stabilní jsou i ty ostatní měny, rizikovější, Australan, Novozelanděn, dnes ráno, tak jak nám rostou ty indexy, futures, tak ty rizikovější měny na to nějakým způsobem reagují, Kanaďan silnější, Australan silnější, Novozelanděn silnější, ale samozřejmě ty pohyby jsou relativně mírné. A v rámci těch už jakýchsi dlouhodobějších rangeů, kterých se pohybujeme, zlato 1734 dolarů, stříbro drží pozice 17 dolarů 39 centů, ropa dnes ráno mírně zpevňuje, ať už je to VTIčko, nebo případně Brent. Takže ten sentiment, ta situace na Forexu a na těch komoditách zatím rovněž docela stabilní, bez nějakých větších výkyvů. Když se bude bavit o tom, co nás čeká v průběhu dnešní seance, tak těch fundamentů by tam mělo být hodně málo, jestli se nepletu. Co tam máme? Máme tam výsledky, tady čikákský FED index, že by, ne, to byl nějaký jiný index. Ceny domů v Americe, S&P Case-Shillerův index by měl být zveřejněn pro ceny domů, prodeje domů ve Spojených státech, spotřebitelská důvěra, Conference Board Index, Dallas Manufacturing Index, to jsou takové, řekněme, relativně zajímavé data, ale dopad na finanční trhy pravděpodobně nebude zase až tak vysoký. Tak, je to všechno, co jsem chtěl k tomu dnešku a včerejšku. Já si myslím, že asi ano. Tak se pojďme podívat na vaše dotazy ze včerejška. Tak, zdravím, Verdo. Chcem se zeptat, jestli by se dalo na nějaké dostupné stránce mrknout na kontakt VIX při rolování. Jasně. Andrej, zkuste VIX CBOE, jo? To je burza, kde se VIX obchoduje, tam ty futures určitě budete mít. Tak, konec čestě s námi. Minulý týden jsem počúvala tipy na odborníků, kde se oplatí investovat, poradili velmi zajímavé společnosti. Za prvé Anheuser-Busch, jasně, jde o velkou firmu, která má zastoupení nejen v Evropě, ale i v Americe, no jasně. V podstatě výrobce piva, jestli bych se na to mohl podívat, tak určitě můžeme. Anheuser určitě jedna z těch dobře známých společností. Dáme tam ten ticker, který se obchoduje na Euronextu v Bruselu, protože v Americe jsou ty depository receive. Tak, v podstatě firma, která má revenue 51 miliard, net income se jim pohybuje v rozmezí nějakých 3 až 8 miliard, jak jim to vyjde, generují docela pěkné cash flow, řekněme nějakých kolem nějakých 7-8 miliard dolarů, market cap nějakých 84, takže ta firma vzhledem k tomu, jaký generuje free cash flow, není zase tak úplně, určitě není drahá,
že by byla nějak ultra levná, to se asi říci nedá, co je trošku problém, samozřejmě ta velikost zadlužení, tedy nějaký 103 miliard dolarů, ale zase je to firma, která má velmi stabilně predikovatelné cash flow, ale ta výše dluhu dá se říci, že i asi bude do budoucna nějakým způsobem limitovat ve snahách o třeba nějaké akvizice. Pravděpodobně ta priorita bude v těch nadcházejících letech trošičku ten dluh snižovat. Vidíme, že už to snižovali v těch minulých letech, kdy měli ten dluh nějakých 122 miliard dolarů. Problém samozřejmě s tou firmou ještě neroste. Prostě, víte, že ty tržby se pohybují dlouhodobě kolem nějakých tím stabilních úrovní. Ty výhledy jsou dokonce, že bychom se měli dostat pod nějakých 50 miliard dolarů. Samozřejmě bude mít dopad na zisk. A proto je ta firma tak levná. Nebo není nějak extrémně levná, ale proto ty násobky free cash flow, price to earnings jsou prostě relativně nízké. Jo, je spousta takovýchhle levných firm, kvalitních firm na trhu, ale samozřejmě je to asi bezpečná záležitost, ale přiznám se, pro mě osobně to není na těchto těch cenách zase až tak zajímavé, ale neříkám v žádném případě, že to jsou nějak jako extrémně přemrštěné ceny. Jsou to asi ceny, které momentálně na trhu jsou, řekněme, opodstatněné za té současné situace. Jo. Jinak s tou firmou není nic nepořádku. Vlastně, možná ten dluh by to chtěl trošičku více snížit, ale oni o tom asi zapracují v těch nadcházejících letech. Jinak já jsem se nějak jako úplně tím portfoliem víc nezabýval, samozřejmě. Vím, že mají Budweiser a ještě určitě mají další spoustu produktů, které neznám. Jsem rád, že jste opět zpátky. Já taky, Václave. Můžu se vás zeptat na podrobnější názor na společnost Diamondback Energy? Tak já je trošku znám. Je to v podstatě jeden z těch menších těžařů v Americe, který to úplně nepřepískl s tím rozvojem. To znamená, neinvestovali do té těžby za každou cenu, což se jim vyplácí, protože jsou relativně i v téhle situaci, jaká momentálně na tom trhu panuje, tak jsou relativně v pohodě. Navíc mají obrovskou výhodu v tom, že mají ty vrty na pozemcích, kde ty náklady na těžbu jsou výrazně pod průměrem toho, co je obvyklé ve Spojených státech. Takže oni by měli tu současnou situaci, si myslím, přečkat. A přežít. To je asi u těch menších těžařů, řekněme, klíčová záležitost. Když se podíváte na ty násobky price to earnings, jsme na nějakých 6, 7, řekněme. Samozřejmě, ale z toho minulého roku ty zisky budou výrazně nižší v roce 2020 a tam už se bavíme o výrazně vyšších násobcích. Ale hodně budou omezovat kapitálové výdaje, díky tomu si budou držet pozitivní free cash flow. Samozřejmě na těchto těch ale cenách, kde jsme teď, tak pokud by opravdu do budoucna ty tržby byly nízké, za současné situace, kdy to dopadne na 30 dolarech, tak ta cena je stále, si myslím, relativně vysoká. No, tam vlastně ten trh asi jednoznačně spekuluje na to, že v budoucnu se ta ropa odrazí, což je velmi pravděpodobné. A pak ty zisky budou samozřejmě stoupat odpovídajícím způsobem a pak ta cena bude docela zajímavá, ale já osobně nemám nevlastní tyhle akcie a akcie této společnosti, ale jak říkám, je to jedna z těch, které si myslím, že by neměly mít problém s nějakým přežitím. Ani ten dluh není zase až tak velký. Ale budou mít asi teďka chudý rok, možná chudé roky. Můžete mi prosím říct svou představu, jaké by mohla mít případná druhá studená válka reálné negativní dopady na USA u indexy, nejhorší a rozumný scénář, předem děkuji. Tak Petr naráží na to, co jsem tady říkal včera, kdy Čína v podstatě řekla Americe, že si zahrává, že si koleduje o druhou studenou válku, pokud bude zvyšovat tlak na Čínu. Petře, abych řekl pravdu, já nemám představu. Jo, já nevím, co tím přesně myslel ten čínský ministr zahraničí, ale vzhledem tomu, co se teď děje, tak si dokážu představit, že prostě budou nějakým způsobem dál hlavně stupňovat ten tlak na především Spojené státy na ten decoupling od Číny. To znamená, že se budou snažit stát méně závislí na Číně.
Čínu to asi bude bolet víc než Spojené státy, ale Spojené státy to taky pravděpodobně bude bolet. Ve Spojených státech by to mohlo klidně způsobit zvýšenou inflaci, v Číně jako pomalejší ekonomickou aktivitu. A jestli tam budou nějaké vojenské záležitosti, to si vůbec nedokážu jako absolutně zatím typnout. Jo. Stát se může cokoliv. Já nechci úplně hádat, protože já nevím, jakým způsobem ten konflikt bude dál eskalovat. Myslím si, že na tyhle ty spekulace je zatím trošku brzy. Uvidíme, co přinesou americké volby. Jak se bude Trump chovat před nimi, případně po nich, pokud vyhraje. Protože pak už bude mít ty 4 roky jisté a pak už nebude moct znova kandidovat, takže i z jeho pozice ta politika může být trochu jiná, než je teď, ale jako já fakt nevím, no, nevím. Takže snažím se přizpůsobit tomu, co se reálně děje a nesnažím se úplně moc předvídat, co se bude dít do budoucna, protože to neumím a vím, že tam jako nejsem dobrý, nikdo v tom není dobrý, nikdo vám nemůže říct, co bude za 4 roky, prostě za 5, no. Takže snažím se spíše reagovat pouze na tu přítomnost a tím, co bude, se moc netrápím. Tak, zdravím, prosím vás, co si myslíte o SoftBank Group? Podle mě je to takový Berkshire Hathaway na technology a emerging markets. Líbí se mi z jednoho holdingu, především Boston Dynamics, kterou bych, jsou ti roboti, no, kterou bych rád měl ve svém portfoliu. Na druhou stranu, když takovou firmu vlastní zahraniční subjekt, nebude to limitující pro její zakázky pro US Defense. Děkuji. Nedokážu úplně odpovědět, co se týče Boston Dynamics a dopadu na americké vládní zakázky, ale jestli se nepletu, tak SoftBank je japonská banka, takže tam by to asi neměl být zase tak velký problém. Jinak, co si myslím o SoftBank, přiznám se, já jsem je nějak úplně víc nestudoval, ale narážím na ně taky čas od času. Naposledy jsem zjistil, když jsem si dělal nějaký research ohledně Arm Holdings, takže je vlastní právě SoftBank, což je zajímavá firma, která se zabývá právě, mám na mysli Arm Holdings, architekturou mikroprocesorů, které se používají hlavně do telefonů a taky do laptopů, by se měly používat. Takže, ale nemám úplně nějaký bližší info. Vím, že tam byl teďka jim hodně bouchla ta pozice na WeWork, ale hodně se o tom mluvilo, když tak zkuste googlovat. Já úplně nevím přesně, o co tam šlo, ale měli tam rekordní ztrátu. Takže asi je to trošku rizikovější než Berkshire Hathaway, vzhledem tomu, na co se tam měřují. Jo. Ale jako taky na ně narážím a říkám, jako nemám úplně nějaké bližší info. Takže těžko říct. A nedokážu to úplně posoudit. Tak prosím, ještě se mrkněte na firmu, jo, Dani se mě ptá na Unibail, Rodamco, která vlastní obchodní centra, 88 obchodních center rozličných velikostí a zaměření. Je tam hluboký propad, skoro o 2/3, prosím. Já už jsem se na to díval, Dani, ale já jsem tam nic nenašel. Ta firma je docela krátce na trhu, velmi pár let, takže není moc co v tom je na finančním výkazu hledat. Jenom komentář, prostě asi vzhledem k tomu, že obchodní centra jsou hodně momentálně náchylná po celém světě, tak není asi divu, že se propadla i tahle ta společnost, která je vlastní. Jo. To je biznis, který tím koronavirem je docela dost zasažený a pořád i přes to otevírání těch ekonomik je tam spousta nejasností, ale asi se dá očekávat, že prostě pokud se ta situace stabilizuje v rámci světové ekonomiky, tak i tyhle ty akcie půjdou nahoru, jo. Protože jsou jako relativně dole a ten prostor, nějaký upside tam určitě je, i když těžko říct, co to je jejich portfolio zrovna, jak to vypadá, jestli některé obchodní centra budou museli zavírat nebo ne, nevím, jo, nevím, nemám o tom přehled absolutně. Tak tady se mě Zdeněk ptá, je nejedna technická, pokud zbankrotuje nějaká firma a já nemám akcie, ale pouze si jeblí spekulaci, na které ještě třeba došlo k pohybu dolů. Lze tento zisk realizovat nebo bankrot se nějak promítá i zde při vylistování? Nevím, co to přesně obnáší. Nebych jakoby neměl nárok na tento pohyb realizovat, pokud bych to nějak promeškal, nebo se ke mně ta informace o bankrotu dostala třeba později. A ještě jedno. Zdeňku, nechápu vůbec otázku, abych se přiznal. Pokud je nějaká akce delistována, tak se samozřejmě nedá obchodovat ani přes CFD. No, prostě ten den, kdy je delistována, tak mizí.
Jo, takže tam nějaký, určitě tam nějaká arbitráž možná není, no, že jenom protože se tak akcie obchoduje přes CFD. A pak se mě tady ptáte na firmy, které vyvíjí vakcínu, a to vám asi úplně odpovím, protože já to nesleduju. Jo, znám to, Gilead, Moderna a tak dále, ale nemám žádného favorita, nemám nějakou firmu, která by dokázala více mluvit, protože v tom se absolutně nevyznám. Já vůbec nevím, jako která z těch firm bude schopna vyvinout vakcínu dříve nebo později. No idea. Jo. Já farmu skoro vůbec nedělám, protože to je úplně sektor, který je úplně mimo mě. Já se absolutně nesnažím jako spekulovat na to, jaké má některá firma portfolio léků a patenty, jaké má a jaké léky vyvíjí, a jestli ty léky budou jako úspěšné nebo ne. Jako, to je úplně pro mě, to je jak predikovat prostě vývoj, já nevím, cen kávy a kakaových bobů, jo, jak bude pršet prostě Brazilia, to je úplně mimo můj obor, mimo můj zájem. Tak a poslední dotaz od Jura je: dobrý den, pane Brichto, jsem rád, že jste zase zpět, tady komentáře pokračují, vím, že elity vás příliš nezajímají, přece jenom bych se vás chtěl zeptat na váš názor na Ventas. Je mi jasné, že při rozšíření nakupování přes internet a home office klasické rejty můžou mít vážné problémy. Ventas ale podniká hlavně v oblasti zdravotnictví, pronájmu a provozu domovů důchodců, kterých nemocných a starých lidí asi budou i nadále dost. Jen sám jste na 60. Takhle, můžeme na to mrknout, jako zní to zajímavě, ten rejt. Bohužel úplně přesně neznám ten, díky za ten, že se mi upřesnil, kde se pohybujou, úplně neznám přesně to rozložení portfolia. Real Estate Investment Trust, own senior housing communities, skilled nursing facilities, hospitals and medical office buildings. Jo, více mě, co jste říkal. Ty rejty byly hodně byty, jo, i spousta rejtů, které v podstatě by neměla být až tak nějak dramaticky zasažena. Tak prostě jenom tím, že to byl rate, tak se dostali pod tlak. Co se týče tady tohohle specificky, tak 12 miliard dolarů market cap, 4 miliardy dolarů tržby, zisk nějakých 500, 600 miliard. To FFO mají nějakých 422, to znamená, když si podíváme na cenu akcie 33, tak to jsou funds from operations, to je u rateů jako sledovaná věc, protože se u nich odečítají ještě, nebo se k ním přičítají ještě odpisy. Takže jsme na nějakém osminásobku FFO vůči ceně, což je asi docela v pohodě. U těch rateů se tyhle ty věci pohybují po 10 momentálně u většiny z nich. Problém samozřejmě dluh, 14 miliard dolarů, bez cashu nějaký 12 miliard dolarů, řekněme, versus nějaký 600 miliard dolarů, nebo řekněme 850 milionů dolarů provozního zisku. To není úplně jako hezké, ale samozřejmě ty tržby jsou a ty zisky jsou relativně stabilní, takže tam se asi nedá očekávat nějaký velký výkyv do budoucna. Tak tomu říct, no, je to asi relativně levné, je tam vysoký dluh, což u těch rejtů často bývá, protože oni prostě jedou hodně na dluh. Ale že by to bylo zase něco úplně, co by křičelo nákupně, tak já osobně říct nemůžu. No. Ale znovu dodávám, že prostě to říkám jenom z takového rychlého pohledu na tu situaci. Říkám, neznám úplně přesně ty aktiva, neznám ten biznis, nikdy jsem si o tom nic nečetl. Je to určitě zajímavé, jo. Ale prostě nějak jako nejsem v tom úplně kovaný. No, celková aktiva 24 miliard dolarů. Ale jo, tak, kolik mají to ekvitu? Ekvitu mají nějakých 10 miliard. No, nevypadá to špatně, ale já říkám, potřeboval bych si udělat nějaký větší list, takže já určitě se do toho pouštět nebudu. Že jsou zajímavější příležitosti a firmy. Tak, to byl poslední dotaz, takže děkuji za vaše otázky. Za mě je to všechno, dámy a pánové. Děkuji za pozornost a uslyšíme se znovu zítra ráno, tím, že opět budu odpovídat na vaše dotazy, které mi, prosím, když tak pište pod dnešní ranní komentář. Takže díky, hezký zbytek dne. Naslyšenou.